Okay, hello everyone. I'm happy to be here. Ráda bych vás pozdravila. Jsem ráda, že tu mohu být a že hovoříme o participativním rozpočtu v kontextu demokracie a ekonomiky, protože lidé, kteří toto nepodporují, často říkají, že participativní rozpočty jsou legrační, že vlastně ta městská zastupitelstva by měla lidi ovlivňovat jinak. První projekt byl v roce 2010 v Sopotech, což je část tří měst u Baltského moře. Je to něco opravdu nového. Nikdo nevěřil, že vlastně budeme mít participativní rozpočtování. Poprvé se o tom hovořilo v Polsku v roce 2007, kdy byla publikovaná kniha, která se jmenovala Co-idea, a hovořilo se o věci, která se věřilo, že nebude moci být implementována v Polsku. Strávili jsme 3 roky tímto hnutím, urbanistickým společenským hnutím, tím, že jsme bojovali za jiné věci. Od roku 2007 až 2010 jsme se většinou zabývali vlastně sanitací veřejných prostor, což neboť sanitace města například byla totéž jako sanitace veřejných prostor. Potom se logika změnila a nebojovali jsme o veřejné místa a začali jsme bojovat o společné blaho. Čili jsme chtěli implementovat něco jako participativní rozpočet. Po Sopotech nasledovala další města. U některých to nemělo žádnou hodnotu, nebylo dostatek času, nebylo dostatek informací, ten rámec byl velmi úzký. Například tam byl jediný projekt týkající se infrastruktury a nikoli sociálních záležitostí. Některé ty projekty se nazývaly občanský rozpočet, nikoli participativní. Čili vlastně někde se chtělo ukázat, že občané jsou předmětem té demokracie, ale první město, kde se to implementovalo v širokém rozsahu, byla Lodz. Oni se rozhodli věnovat 20 milionů zlotých, což bylo asi 5 milionů euro na ten participativní rozpočet, tedy poměrně dost. Letos bylo rozhodnuto zdvojnásobit tuto částku, čili zvýšit na 10 milionů euro. Bylo to poměrně dobře provedeno, neboť když jsem vás poslouchala, přemýšlela se o tom, proč v některých městech to funguje a v některých ne. A odpověď je pravděpodobně ta, že to funguje ve městech, kde existují velmi silná společenská hnutí, která jsou aktivní také v jiných sférách, čili ta města pak nemůžou mít, řekla bych, falešné participativní rozpočty, protože do toho zapojují všechny tyto skupiny, všechna ta hnutí, a bylo by to vůči nim příliš zlé. S participativním rozpočtem v Lodži se spojuje jeden příběh. Piotr Gužal, starosta jednoho z obvodů, zorganizoval loni referendum, kde se hlasovalo. Mělo se hlasovat proti starostovi. Loni v březnu byla skupina lidí, která bojovala o to, aby se implementoval tento participativní rozpočet, a v březnu jsme slyšeli, že to je příliš brzy, slyšeli jsme, že Varšava je jiná, že má jiné průmysly, že my se lišíme od
Poznaní nebo Sopot a potřebujeme více času, ale o 4 měsíci později, když začalo referendum, městská rada rozhodla, že to je nejlepší čas na implementaci participativního rozpočtu ve Varšavě. A bylo to zajímavé, neboť jsme byli na hranici opravdové katastrofy, neměli jsme dost času, městská rada nebyla připravená, ty místní rady nebyly připraveny, také starosta toho obvodu vlastně nebyl ze stejné platformy, ze stejné politické strany jako starosta města, ti tomu nebyli příliš nakloněni, neboť nevěděli, o čem to je, k čemu to slouží, ale přesto jsme uspěli svým způsobem a bylo to zajímavé, neboť první proces historii urbanistických hnutí tam se zapojili lidé, kteří se nezapojovali dříve, lidé, kteří pracovali v těch místních kancelářích, občané začali spolupracovat s nimi, protože v Polsku je stejný problém jako tady. Stále existuje ta opozice mezi občany a těmi, kdo mají moc. My jsme dobří, oni jsou špatní. Ale během toho procesu participativního rozpočtu tohle to nemohlo trvat, toto rozdělení, protože v každém obvodu byl určitý tým, pracovní skupina, kde byli ti místní zastupitelé, lidé, dobrovolníci z ulice, občané, jednotlivci, asi pět těchto lidí, čili měli jsme skupinu 20 lidí, která vlastně představovala ta pravidla toho rozpočtu. Na úrovni těch obvodů se mohly udělat určité malé změny a tento tým, kde byli lidi z různých skupin, vlastně mohli diskutovat o tomto a implementovat ty změny. Bylo to zajímavé, neboť vlastně fungovala velmi dobrá spolupráce, která umožnila lidem, kteří pracovali v tom místním úřadu, aby lépe pochopili potřeby občanů, pochopili, že ti lidé jsou prostě občané, nejsou to žádní blázniví aktivisté, kteří by například chtěli rozmístit kola nebo mít zahrady na každé ulici. Čili ti lidé mysleli stejně a lidé jako aktivní občané si uvědomili, že i ti, kteří pracují v těch kancelářích, mají o vývoji města stejnou představu, ale často existují bariéry, například nedostatek politické vůle nahoře a tyto věci nejdou prosadit. Takto my jsme získali novou platformu pro spolupráci. A bylo to zajímavé, neboť mnozí lidé, kteří jsou proti těm participativním rozpočtům, říkali, že lidé vlastně jaksi přestanou o ty věci bojovat, ale co se skutečně stalo, bylo přesně opačné. Ten participativní rozpočet byl tím nejlepším způsobem, jak spojit lidi, jak zapojit lidi do té sítě. Byly tam stovky lidí, které jsem nikdy dříve nepotkala, protože já jsem levicová aktivistka, někteří z nich byli pravicoví, čili byli to lidé, se kterými jsem se dříve nesetkávala a začali jsme více hovořit. A nejdůležitější věc týkající se participativního rozpočtu, že máte platformu pro diskuzi o nápadech, o idejích. To umožňuje vyslechnout si o takových sférách života, o kterých byste jako aktivista nikdy nehovořili. Například jsme měli lidi, kteří nemají děti a kteří se setkali s lidmi, kteří mají děti a bojují o to, aby školy měly více peněz, například na dětské hřiště. Takže v těchto pracovních skupinách v rámci těch obvodů bylo asi 400 lidí, kteří se toho procesu účastnili a v
celém procesu bylo asi 30 tisíc lidí, kteří se zapojili, protože tam bylo 2200 projektů a každý projekt by měl být podepsán 15 lidmi. A i když někteří lidé podepisovali více projektů nebo mnoho projektů, protože byli velmi aktivní, tak asi 30 tisíc lidí vlastně bylo vyslechnuto, protože se pak zapojili i jejich sousedé třeba, a to je poměrně hodně. Nevím, co bude dál, ale jsem si jistá, že starší lidé, kteří podepsali třeba jeden projekt, se zamyslí více nad dalšími komunálními volbami, protože ty budou na podzim. Takže ti lidé, kteří vytvářeli ty projekty, které třeba nebudou vybrány, to bude asi 70% z nich, se vlastně na ty projekty budou ptát a budou to zvažovat v těch komunálních volbách, takže vlastně tam bude politická debata na vysoké úrovni. A další technická věc, vy jste hovořil o problému, kdy se vybíraly ty projekty pomocí hlasování. V Polsku se nám podařilo vytvořit systém, který umožňuje vlastně se vyhnout těm falešným hlasům. To funguje tak, že se musíte přihlásit, zadat svoje osobní identifikační číslo a pak můžete hlasovat. A každý člověk má 5 hlasů, čili můžete hlasovat pro 5 projektů. Pokud by jiná osoba použila stejné identifikační číslo, tak ten hlas je neplatný. Čili pokud se někdo pokusí ten systém jaksi obejít a přihlásit se více než jednou, tak vlastně ztratí tu možnost hlasovat úplně. Takže doufáme, že to bude fungovat a určitě se rádi s vámi podělíme o informace o tom systému. Participativní rozpočet je nástroj, který můžete použít jednou ročně. Pro mě jako aktivistku a osobu, která se účastní místní politiky, je to velmi důležité, abychom ukázali lidem, jak jinými nástroji můžeme plnit jejich potřeby. Koho se mají ptát? Jaké dokumenty jsou potřebné a kdo je odpovědný za ta rozhodnutí? Protože bych řekla, že ty městské rady jsou svým způsobem schizofrenické. Jsou tam lidé, kterým pracují, kteří jsou velmi mladí, například ti, kteří rozhodují o těch kolech a vlastně mají blízké vztahy s těmi místními aktivisty a mohou tedy prosadit takový projekt na program. Takže se řekne, že se to musí provést v dalším roce, když ten projekt jaksi nebyl vybrán dříve, protože je to společenská potřeba, takže existují lidé nebo pracovníci těch místních úřadů, kteří vlastně přesvědčují lidi, že daná věc je skutečnou společenskou potřebou, čili ten participativní rozpočet je vlastně jakýmsi nástrojem. Jak si rozhodnout, kdo by měl zodpovídat za ty věci. A vidíme, kdo třeba blokuje určitý projekt, a vidíme také na základě toho hlasování, že lidé dávají něčemu přednost, ale na druhou stranu ti pracovníci těch úřadů jaksi se snaží prosadit věci jiné v tom městě, takže doufáme, že se to za rokem bude zlepšovat, protože v Polsku máme spoustu velkých měst, které se rozhodly zavést proces participativního plánování a každé město, které se k tomuto připojí, vlastně celý ten proces dělá lepším z hlediska úspěchu, čili doufáme, že brzy budeme mít možnost rozhodovat o důležitých věcech, jako třeba veřejná doprava, hromadná doprava, ale proto potřebujeme mobilizovat více lidí. Děkuji.